Vítejte u mého dalšího videa, respektive vítejte u mého prvního videa. Ačkoliv to není první, které natáčím, a ani první v pořadí, které uveřejňuji, ale to, co teď vidíme společně před sebou, mi mělo dojít jako první. Vzhledem k různým faktorům, jako chybějící zboží a pozdní dodávka, se i celá tahle ta krabice, kterou teď vidíte před sebou, strašně zpozdila. A tak se ke mně dostala až teď. Ale stejně pořád budu tvrdit, že tohle je moje první video. Já jenom doufám, že už jsem to s tím natáčením vychytal, protože posledně, co jsem se tak díval, tak ten přístroj, který mám teď na sobě na hlavě, nesnímal úplně přesně to, co jsem si myslel, že snímá, takže některé detaily jste vůbec neviděli, ale tak snad už jsem to vychytal a můžeme se společně pustit do tohohle, co teď vidíme před sebou. Abych o tom něco řekl, je to vlastně takový můj vánoční dárek. Ostatně byl taky docela hodně drahý a předpokládám, že tak velkou sumu zase hned tak rychle nevydám. Ostatně taky nevydělávám miliony, že? A co je uvnitř? Tak samozřejmě nebudu lhát, jsou to nějaké pokémonní produkty. Přece jenom jsem ten pokémonový fanoušek, že jo? A abych řekl něco o Pokémonech, každý správný Pokémonní fanoušek určitě ví, že letos slaví Pokémon, ať už tomu věříte nebo ne, teprve, nebo možná už, 20 let. A jako takové poděkování, nebo jak to nazvat, nám tvůrci Pokémonů přinesli pro letošek jako takové hlavní lákadlo už 7. generaci Pokémonů, což znamená, že už jich dávno není 150. A když se k tomu ještě krátce vrátím, ono jich 150 ani nikdy nebylo. Vždycky jich bylo nejméně 151, protože tady vždycky byl Mew. A teď vlastně už jich máme 802, s tím, že tedy v 7. generaci jich přibylo 81, takže předtím jich bylo nějakých 721. A tahle krabice obsahuje právě něco s tematikou 7. generace. A ještě než se vrhnu do otevírání téhle krabice, tak tady takhle za tou krabicí mám něco, co jsem si pořídil právě kvůli tomu, co je uvnitř té krabice, a to jsou paměťové karty 32 GB Kingston. Ty mě leží doma už přes měsíc. A ty paměťové karty se budou strkat do jedné z těch věcí, respektive do dvou, která se v těch krabicích z té krabici nachází. A já jsem se tentokrát připravil, takže nůž jsem si vyzvedl v kuchyni už předtím, než mi to ještě došlo. Protože posledně, když jsem něco otevíral, tak jsem nůž neměl a musel jsem použít nůžky a musel jsem je hledat. Teď už nic hledat nemusím, protože nůž mám. A já myslím, že nebudu dál zdržovat a začnu tu krabici otevírat. A možná u toho budu ještě něco říkat, pokud nezapomenu text a nezasoustředím se příliš na to otevírání a rozbalování. Takže doufám, že to nepoškodím. Má to být křehké, tady to píšou. Doufám, že to zaměřuju. Tak jdeme na to. Je-li páska poškozena, zkontrolujte před převzetím zásilky. Ale jak to máme zkontrolovat, aniž bychom tu pásku ještě víc poškodili, že ano? Nicméně, co je teda uvnitř? Je tam herní konzole, Nintendo 3DS. Protože jedním z těch lákadel, jak už jsem říkal, těch hlavních lákadel byla ta 7. generace. A jako taková první vlaštovka, kterou nám tvůrci Pokémonů přinesli, bylo, že pro 7. generaci vyvíjejí hry na právě tuto zmiňovanou konzoli, Nintendo 3DS. Tak jsem neváhal a pořídil jsem si ty hry, ale protože jsem samozřejmě neměl ani tu konzoli, tak jsem si pořídil pochopitelně i tu konzoli. Takže a abych si tu konzoli nepoškodil, tak jsem si k tomu pořizoval ještě různé ochranné prvky jako pouzdro a já nevím co. Tak to je právě to pouzdro, pevné pouzdro s tematikou Pokémonu 7. generace, Solgaleo a Lunala. Jako takové překvapení, toto jsou legendární Pokémoni 7. generace, Solgaleo a Lunala. A u legendárních Pokémonů vždycky platilo, že se z ničeho nevyvíjejí, prostě jsou to
základní Pokémoni. Ale tvůrci Pokémonů nás letos asi nejvíc překvapili tím, že Solgaleo a Lunala nejsou základní Pokémoni, ale jsou to vývoje. A kdyby to byl první stupeň, on je to druhý stupeň, jako stage 2, čili základní, první stupeň a druhý stupeň je teprve Solgaleo nebo Lunala. Takže těžko říct, jestli se dá o těchto Pokémonech říct, že jsou to legendární Pokémoni v pravém slova smyslu, protože právě porušují tu charakterističnost legendárních Pokémonů, že se vyvíjejí. No, ať už se rozhodnete věřit kterékoliv verzi, že to jsou legendární Pokémoni nebo nejsou legendární Pokémoni, já je budu mít za vývoje a jestli jsou to legendy, to zatím moc řešit nebudu. Tak to byl jeden z těch v uvozovkách ochranných prvků, pevné pouzdro. Druhý ochranný prvek, a to je právě jeden z těch důvodů, proč jsem na to tak dlouho čekal, je tady to, co mám teď před sebou a na co se právě společně díváme, a to je kryt přímo na konzoli, je průhledný, existují samozřejmě i kryty s různými vzory, ale já jsem chtěl mít průhledný kvůli tomu, že tu konzoli budu mít vlastně se vzorem, minimálně teda jednu z nich. A jak vidíte, mám ty kryty 2, takže pochopitelně jsem si pořídil ty konzole 2. Protože vyšly hry Pokémon Sun a Pokémon Moon. A každá je svým způsobem jedinečná, když to trošku přeženu, v podstatě každá z těch her je úplně jiný svět. Ostatně i designéři nebo tvůrci nás upozornili na to, že děj těchto her se odehrává 12 hodin od sebe, to znamená, pokud budete ve dne hrát Pokémon Moon, budete tam mít večer, třeba v 6 ráno budete mít v 6 večer, v poledne budete mít půlnoc, a pokud budete v noci hrát Pokémon Sun, budete mít v 6 večer, v 6 ráno a tak podobně. Takže jsem solidně zvědavý, kdy budu kterou hru hrát. Tady ještě jak to vypadá vzadu. No, vypadá to celkem pěkně. Samozřejmě je tam spousta prvků a už se moc těším, až to začnu hrát. V každé verzi budu hrát za nějaký jiný charakter. V jedné verzi budu hrát za holku a ve druhé za kluka. A už se docela těším. V Pokémon Sun, když už se takhle díváme na ty obrázky, v Pokémon Sun se vyskytuje Lycanroc, to je tady ten, co vypadá jako vlk, v denní verzi, a v Pokémon Moon zase Lycanroc v noční verzi. Je to ten stejný Pokémon, ale v každé z těch her se vyvíjí do ten původní Pokémon, Rockruff, do jedné z těchto dvou variant. A ta druhá je v té hře se nedá získat, jedině, že byste ho vyměnili z té jedné hry do druhé, což já právě budu dělat. Proto jsem si taky ty hry pořídil obě. Samozřejmě další jsou rozdíly, třeba tady je Turtonator, tady je Drampa a těch rozdílů je strašná spousta. Další, co jsem si pořídil, ano, ochranné folie na displej. Ty jsem si taky pořídil dvoje, pochopitelně. Je to tady to dokonce upozorňují, je to kompatibilní pouze s modelem New Nintendo 3DS XL, což je právě ta verze, kterou jsem si pořídil. Já jenom doufám, že až to tam budu dávat na ten displej, že to tam nalepím správně, protože před 2 nebo necelými 3 lety jsem si pořizoval dotykový mobil a nalepil jsem tam tu nálepku špatně, takže dodnes ji tam mám vlastně špatně nalepenou. Pak adaptér pochopitelně, nabíječka, protože součástí těch konzolí New Nintendo 3DS XL nebyla nabíječka, tak jsem si musel pořídit nabíječku zvlášť, stačí mi ale jedna, protože nikdy nebudu používat obě konzole zároveň, kromě těch chvílek, kdy budu vyměňovat Pokémony mezi sebou. A pokud se mě vybíjí obě zároveň, tak pravděpodobně budu nabíjet jenom jednu, anebo si možná pořídím ještě jednu tu nabíječku, uvidíme. Taky ještě existuje taková ta nabíjecí kolébka, ale myslím, že tohle bohatě stačí. A teď samotné konzole. První je tady ta New Nintendo 3DS XL Pearl White. Jak nostalgické, že se zrovna tahle verze jmenuje po 2 pokémonních předešlých hrách. Určitě znáte Pokémon Pearl a Pokémon White.
tak tahle ta konzole se jmenuje New Nintendo 3DS XL Pearl White. Tady je to napsané. Jsou tady popisky, co to vlastně dělá a tak dále. Jak se toho můžete dotýkat a podobně, že to má 3D promítání a Bůh ví co všechno. A pak ta moje hlavní konzole, New Nintendo 3DS XL Sol Galeo a Lunala Limited Edition. Takhle to bude vypadat, až to rozbalím. A já teď oddělám tu krabici, aby nám nepřekážela. Takhle si to hezky srovnám, abyste to ještě viděli všechno jednou v celku. Tady faktura, to nepotřebujete. Takže jak vidíte, ještě jsem zapomněl zmínit, že ty pouzdra jsem si pořídil taky 2, ale jedno ještě pořád nemají skladem, takže to mi dodají později. Už jsem mluvil s dodavatelem a byl jsem upozorněn na to, že já už jsem totiž nechtěl čekat, už to strašně prodlužovali, tak mě poslali to, co zatím měli a zbytek, tedy to jedno pouzdro, pošlou později. A to bude pouzdro, které už nebude mít tady ten obal, bude to klasické černé pevné pouzdro. Co udělám první? No já nevím. Takže takhle to vypadá pohromadě a já myslím, že do tohohle videa si vejde ještě to, že rozbalím ty konzole a opatřím je těmi ochrannými prvky a pak už to ukončím. Co se týče třeba hraní nebo nastavení té samotné konzole, to případně asi, pokud to budu vůbec natáčet, natočím až v jiném videu. Takže otevírá se to takto. Je fajn, že tady není žádná izolepa, takže nemusím používat znovu nůž. Takže já strašně nemám rád ta vycpávková slova, ale co mám říkat? Tady je nějaký návod a příručka, jak to potom nastavit, potom ty takzvané AR karty, což je Augmented Reality, v češtině rozšířená realita, to je tady tohle. Doufám, že to vidíte. Teď se vytáhne, tohle se vytahuje. Ono se to vytahuje takhle celé, to je paráda. Tak, v krabici už nic není. Jak se to otvírá? Tady, asi. Počkejte. Tak to nebude ono. Jak se to otevřít musí? Asi to bude, jo. Aha, takhle, jo, přece jenom tak. Co pak je tady? Nic. Aha. Tak jo. Takže teď jsem otevřel tu Pearl White, jak jste si všimli. A jediný moment, kdy se té konzole přímo dotknu svými vlastními prsty, než ji opatřím ochrannými prvky, je v době, kdy vydělávám z toho ochranného obalu. Je to docela těžké. Páni. Už jsou na tom vidět otisky. To je právě ten důvod, proč jsem nechtěl, proč jsem chtěl ty ochranné prvky. Tady to, co vidíte, tak to patří k tomu přístroji, kterým to natáčím. A uvnitř je takový hadřík, tak já se pokusím to nějak šetrně. Trochu se mi klepou ruce, jak to dělám jenom tou jednou rukou. Já vím, mohl bych tu konzoli odložit, ale proč bych to dělal? No tak. Teď si připadám strašně úzkostlivě. Takže já otevřu tohle. To se myslím dokonce ani nějak vysunuje, že se to úplně nepoškodí. Jo, vlastně já už asi vím jak. Já jsem totiž na to taky viděl video a tam to otevírali celkem jako snadno. Ano, takhle, přesně. Tak. Joj. Tady ten ochranný obal bude ohmataný, tak mi to tolik nevadí. Jo, ono to vypadá, jako kdyby to bylo bílé, ale je to fakt průhledné, jo. Takže se to oddělá. Toto je, myslím, vrchní část na ty 2 kamery, co tady jsou. Doufám, že to natáčím správně a to ještě možná víc skloním hlavu, aby se to tam... To se musí zacvaknout. Tak. To otevřu tu konzoli. Tak jo, tak
jo, tak takhle to je. Teď ten spodní díl. Ten se tam taky zacvakává. To je paráda. Tak počkejte. Hop. Hop. No tak, pojď. Jo, tady jsou totiž ještě ty tlačítka, aha. Jo, ještě tady. To musí nějak cvaknout. To zase zavřu. Tak. Jo, tak myslím, že to je asi už tak zhruba všechno. Takže to je obalená ta konzole, jedna. Samozřejmě ještě tam přijde ten filtr. On tady trochu nepořádek, že? No, to nevadí. Tady ta. Takže. To by se asi mělo... Ne, nemusí se to roztrhávat. Tady je chytrá věc. Není to úplně chytré. Ježiši. Ano, už to mám, možná. Počkejte. To bude ale hodně amatérské video. Spousta vícpávkových slov. Otevřel jsem to, neotevřel, že? To si roztrhnu, mě už to nebaví. Teď mlčím, protože nevím, co mám říkat. Ano, takhle se to otevře. K čemu je tohle? Ty možná na to, abych to tam jako... Počkej, já si přečtu radši návod. Takže. Cože? Tak počkejte, to se mi nějak nelíbí. Jo. No na tom totiž myslím ještě nějaká ochranná folie je. Ale já si nejsem právě jistý, jestli tam je nebo není. Já to nepoznám. Ať se na to dívám, jak se na to dívám pod jakýmkoliv úhlem, tak nevím, jestli tam ochranná folie je nebo není. Já si podvedli. No vidíte, už je tam drobek. Tady se něco píše potom. Tady o tomhletom. Ale já to moc, jako ne, že bych neuměl vyloženě anglicky, ale mám něco odstranit z toho. Jo, a už vím asi, nebo nevím. A jo, no na ty folii asi ještě jsou ty, toto je, Ježíš. Jednička. Dvojka. Cože? Jako tak, jo. Jo, a já už asi chápu, proč se to muselo, proč k tomu bylo dodáno tady tohle. To je dobrý. Takže tím to takhle chytnu, už to vím. Tak, a ještě 4. Aha. Jo. Tak. A to je na spodní displej. Jak to tam teď budu dávat? Tak počkejte. Já se na to musím trefit. Tak, mám trochu roztřesnou ruku. To jsem netušil, že s tím budou takové problémy. Doufám, že jsem to tam dal správně. No, úplně ne asi, ale dobrý. Tady mám zase takovou mezeru, jak vidíte, tady ji nemám, ale mám to tam přitlačit, tak to tam přitlačuju. No, trochu to otírat ještě tohle, no. No dobře. A teď na ten vrchní displej. Takže to znamená. Jo. Tady odstraňte toto. Hop. Oni tam totiž i píšou, jak se to má správně. Jo, vlastně ono tam toto ještě tam je.
Takže teď se musím chytit tady. Vlastně ne. První dvojka. Takže takto. Teď to musím chytit tady. Takto. Ty vole, to je strašný. A teď to musím chytit asi tady. Ježiši. Ano. No, tak počkejte. To se asi jinak chytit už nedá. Možná, že to mám asi s tímhletím si nevím rady prostě. Ještě, že to prvně dělám u té méně oficiální konzole. Tak a toto je rubová strana. Jo, která půjde na ten horní displej. Takže doufám, že to tam přilne správně. No tak teď nevím, jak jsem to tam dal. Asi špatně. Asi špatně. Tak to je špatný. Ale to posunu. No, posun si nahoru kousek a doleva, teda doprava. Jo. No to klouže dolů totiž pořád. No, snad to tam nějak mám. Tak, teď to tam přitlačíme. Jo. Ty, on to tam nedrží. Dal jsem to tam správně, nebo ne? Je tam vůbec ta správná část? Hele, já se vidím. To je dobrý. Ty vole. Já teď nevím, jestli jsem to tam dal správně, nebo ne. Takže jsem to tam dal špatně. Toto je ta lepící část. Ach jo. Vidíte, já jsem nemehlo. Dal jsem to tam samozřejmě špatně. A nějak to nedokážu zase sdělat z toho. Ona totiž, tohle byla ta část. Jo, takhle. Opačně bych to tam myslím měl dát. No, tak bezva. Už vidím, jak to video bude úplně na hovno, protože... Jo, takhle se to tam má dávat. No, teď už to tam je správně. Tak to stejně budu dělat prakticky u té druhé konzole, takže si dovedete asi představit, jak to bude vypadat. A já to pro tohle video zavřu. No. Vrátím to tady sem zpátky do toho obalu. Hopla. Asi se s vámi rozloučím. A až budu mít tu druhou konzoli nalepenou, tak vám dám nejspíš vidět, jak to dopadne ten výsledek. Mezitím tady trošku poklidím snad a vyhodím nějaké ty věci. Tak, jak to tam bylo? Takhle, že? Tak. Aha, jo. Tohle tam zapadalo takto. Vidíte? Už to ani nejde vrátit do toho původního obalu. Hop. A je to. Není. Jsem si to nemyslel. Tak. Tak. Ale jo, nechme to takhle. Takže pro tohle video je to vše. A já se budu těšit u dalšího videa. Budu samozřejmě zase otevírat nějakou další poštu. A možná vám, jak to vidíte, no, možná vám ukážu, jak hraju. To ještě nevím. Jsem se nějak nerozhodl, jestli budu třeba natáčet třeba walkthrough nebo ne, ale spíš asi ne. Prostě jsem se s vámi chtěl podělit jenom o to, jaký jsem si nadělil vánoční dárek a to jsem udělal a já se budu těšit brzy zase nashledanou, protože mě určitě ještě tenhle měsíc dojde jedna pošta, taky dárek, taky Pokémoní. Teda zatím ještě nevím kdy, ale mělo by to být buď ještě tenhle týden, a nebo nejpozději příští, takže se máte na co těšit. Já jsem Kopaka White a
Tímto se s váma loučím. Do svidania.